Přátelé, vítám vás u dalšího dílu. Dnes jsem si pro vás připravil hru, nebo našel jsem hru, která je naprostá topovka. Je z roku 87 a je to hra, která se do dnešní doby řadí mezi hry s nejlepší grafikou pro ZX Spectrum. Hnedka pochopíte proč, je to naprosto úžasný herní zážitek, před kterým si ale musíme samozřejmě namapovat tlačítka. Proto, abychom namapovali tlačítka, musíme zmáčknout dvojku. A teďka je to hodně zrádné, protože klávesnice je velice citlivá, takže někdy se stane, že když... Já jsem místo left zmáčknul teďka nahoru, no tak to je jedno. Někdy se může stát totiž, že při definování tlačítek se vám to písmenko objeví dvakrát. No teďka třeba, jo, se objevilo dvakrát a to my nechceme. Takže samotná definice tlačítek může vlastně trvat nějakou dobu a může to být zároveň docela zábavná hra. Takže definujeme ještě jednou doleva, doprava, nahoru, dolů a střela. Máme to! Hnedka na podruhé řekl bych profesionální práce. Tato hra se v podstatě řadí i mezi hry, které jsou... Které jsou těžko vyhratelné, protože ta obtížnost té hry je velice těžká. Levelů je tam hned několik. Je to typická střílečka, která nemá nějaký zásadní děj. Je to prostě, hele, hra o přežití. A já momentálně opravdu jedu bomby, přátelé, jestli vidíte. Mám ještě 8 životů a dlouhou cestu před sebou. No jo, zničíme to všechno. Hele, likvidujeme to tady, ty vogo, nějaké tady vesmírné lodě, nebo co to je? Možná atomové bomby. Zachráníme svět, přátelé. A vzal jsem si granáty. Pozor, tady zase máme toho žebráka. Sejmu ho. A toto jsem si už zjistil, přátelé, dříve. Toto je totiž teleport. Hele. Šup. Nejlepší. A máme život. Tak to teďka nechápu, jako. Tam je to amo... Ne, aha, ne, jasné. Tak, a tady jsou hrozně protivné kuličky. To jsou taková ta místa, která vypadají vlastně hrozně nenápadně, ale zároveň vám tady jde fakt každou sekundu o život. A ty kuličky jsou mnohem rychlejší než vy samotní, ale jo, dávám to. Ne, už jsem si myslel, že už můžu zpívat, ale ne, nemůžu. Mám to. Ne, bogo, to není možný. Objevují se tam furt nějaké balony. A pak třeba děcka, já jsem třeba, jak jsem vyrůstal v 90. jo, a měli jsme tělocvik, tak potom všichni měli strach z balónů a nechtěli hrát sportovní hry, třeba jako fotbal nebo takhle, protože jedamane, po této hře by se bál balónů úplně každý. Já to zkusím jenom takhle přejít, ale nejlepší varianta možná. 5 životů, hele, ztratil jsem jich dost, tady jsou vlastně ty balóny, to je teda přítit, já ty balóny snáším. Jak to uděláme? Ne, dobrý. A ty balony jsou strašný, to je zlo. Tak, pojďme. Ty vogo, dobrý, 4 životy, tady nějaká ludra zase, asi na rozbití. Ale chápu, že se říká, že to jako skoro nejde vyhrát, protože opravdu... Jako těch nepřátel je tam hrozně moc a hlavně mám pocit, že se to objevuje hrozně jako nahodile, že to nemá žádný pořádný řád, ve kterém by se člověk mohl zorientovat, říct si v pohodě. Tak, dobrý. Zničíme je. No. Já jsem myslel, že právě čím víc budu střílet, tím méně budu mrtvý, ale... Tady se musí opravdu střídat střelba s naprosto přesným pohybem. O, co to je? Co to je toto? Co to je? Jak to mám toto? Aha, takhle. No tak to je hnus teda, přátelé, to je pěkný hnus. To nejde zničit. Jak to mám? To není možný.
Tak jsem neprojel ani jeden level, přátelé, ale pozor, můžu se podepsat. Tohle to jsou chvíle opravdové slávy. Hele, já se tam prostě doma podepíšu. A kde jsme, na jakém... První! Já jsem první! Ale to tam hráli nějací úplně žebráci, ne? Ne, to je bez tak udělané právě tak, aby člověk nebyl smutný, že prohrál hrozně brzo. Zkusíme to ještě jednou. Teďka máme zkušené pazoury, takže pěkně tady zničíme. Tady není problém, hele, socha nestřílí. Ale musím uznat, že opravdu ta grafika je opravdu skvělá. Hratelnost sama o sobě vlastně taky, ale je to těžké, no. Ale tak nejsme tady proto, abychom dělali recenze na jednoduché hry, že jo? Tak pojď. Umřel, hele, teleport. Tak, a kuličky, hele, už se vás nebojím. Hele, začnu střílet až na tady tyhle ty. To jsem nechtěl, a jo, tady je totiž, a do pytle, to jsem trošku zanedbal, ale uděláme tady z vrchu. A počku se nám to tady seká, pozor. A, tak to je totiž komplikovaná výpočetní technika teďka, to není jen tak. Hele, dobré, 8 životů a jsme už tady, což je dost dobré znamení. To sekando, sekando grando. No jo, když to vybuchuje, tak co? Co jiného, že jo? 8 životů a už jsme tady, přátelé, to je hodně dobrý. Aspoň jeden level bych strašně rád projel, protože... Jak říkám, patří to mezi legendu. Ale teda to se seká fest. A těžko se to teda s tím sekáním zvládá, ale... To nevadí, to nevadí. Nemáme s překážkami problém, protože není velký překážek. A, 6 životů. Ale dobré, už tady je takový jenom malinkatý žebrák. Těch balonků se zbavíme rychle, i toho malinkého tady doufám. To není, ale to je totiž jako fakt hrozně otravné, vy se jako... No. Soustředíte na jeden balon, který chcete puknout a pak se tam objeví najednou jeden další, se kterým nepočítáte. Tak. A teď jdeme vyřešit tady tento zapeklitý problém. No, to vody... Už jsem to skoro byl. Tak, hlavně střílet. Prostě raketomy, pojďme. Jo, co to je? Hele, co to je? Normálně tady... Že bych to projel? Pozor, přátelé. Mám 4 životy a jsem hodně daleko. Co to je? To je hnus. Semři. Nedoskočil jsem. Dobrý. Zemři. To jsou dynamity. Jak jsem to měl vědět, jako? Této hře by se měl vydávat nějaký velký dosáhlý návod, že to, co tam je žluté na zemi, že to je dynamit. Tak to, teďka mám 3 životy a kdo ví, co mě čeká za příšery zase. A toto já mám, ale to je hnus. Tady lítají normálně. Zase nám to seká, což je nepěkné. A teď jsou zase kuličky! Jejnamane, to je hrozný, já už chápu, že to je fakt jako nehratelné. Že toho skoro nejde vyhrát. A to je taky problém, to určitě to zelené mi může uškodit. Tak, to se jde dolů, počkám si tady. No, počkám si, hele, není kam spěchat. Pojď. A co je to, toto je jako co? Hele, on se oblík. On si bere taky skafandr. To je nějaké zajímavé. Aha, a mám dvojitou střelu, hele, to je dost dobrý. Ty vogo, viděli jste to? Teď jsem tomu normálně dal, pojď, druhá světová válka, ty vado. Možná třetí už světová. S ufonama, tyjo, pojďme. Nebojím se vás, mám dvojitou střelu, nebojím se nikoho. Pojď. Myslíte, že můžu zničit ten... Ajajajaj! Že bych mohl zničit ten měsíc? To asi ne, co? Blbý je to, že... Aha, a já už nemám...
Mám granáty, tak co je? Znič všechno, všechno znič. Já jsem si do toho skočil ještě. No. Přátelé, uznejte sami. Já se podepíšu ještě. Schválně, na jakém budu místě? No tak já myslím, že to je docela jasný. Tak, mám tam dvakrát i. Hele, na prvním samozřejmě. No, je to těžká hra, co si budem povídat. Je to hodně těžká hra, ale graficky je to opravdu geniálně udělané. Na tu dobu je to barevné, je to úžasné, rozpoznáváte naprosto skvělé předměty. Já obdivuju ty lidi, co to dokážou naprogramovat. Vlastně jsem zjistil, že ty hry sami o sobě byly tak těžké, hlavně kvůli tomu, že to nemělo za tolik levelů a proto, aby udrželi si hráče u té hry a aby ten herní čas se natáhl, tak zvýšili obtížnost. Mimochodem, existuje hodně velká chvála na soundtrack z této hře a teď, když to poslouchám, docela to chápu. To je hudba snů, přátelé, toto je hudba budoucnosti, co si budeme nalhávat. Tak přátelé, pro dnešek to je konec, to je všechno, zahráli jsme si úžasnou hru, kterou jsem si fajně užil, jak jste viděli, i v době 80. byly hry na vysoké úrovni a byly hodně těžké. Tak nazdar, ať vás baví hraní, jaké pak s tím? Čau!